Čau ves lidi, tak se vlastně práci. Dneska máme 2. ledna, dneska je první pracovní den v roce 2018. Aha, dej to, co řídím. Toč. Ano, řídím kamion. Mám to teda jenom dneska. Zítra mám teda volno a čtvrtek, pátek mám normální službu. A dneska ráno vyvážím Šťáhlavy a odpoledne jdu do Chebu. Původně jsem měl akorát Cheb, ale jelikož jsem musel vyvést Šťáhlavy, tak jsem jel s Táčem. Teďka jedu druhou otočku, vracím se směr Křimice a užívám si jízdu. Parádička, pohodička. Venku je krásný počasí, teplo, žádný sníh, žádná námraza, nic. Krásně se jezdí. No a přesně před rokem to bylo, když k nám přišel kamion. Já ho dneska řídím. Shodou okolností jsem ho řídil i mezi svátkama, mezi Vánocem a Silvestrem. Měl jsem 3x po sobě Brno. Trošku jsem se toho obával, jestli mi to bude zase bavit, to Brno. Přece jenom po té dálnici. Ale docela mi to překvapilo, docela to utíkalo, bavilo mě to. Dokonce i ta D1 byla vlastně rozkopaná jenom v jednom úseku. To vlastně nestihli opravit před zimou. A ty opravené úseky, člověče, je docela pěkný, jako pěkně se potom jede. Překvapilo mě to. Jezdí se potom fakt pěkně, když je to opravený. Fakt je to znát, tyba. Když člověk jde potom rozkopaným, potom rozbitým, to je po té panelce, tyba. A pak vyjde na ten opravený úsek, tak prostě nebe a dudy. Líbí se mi to. Až to bude spravený celý, ale tak to bude krásná služba. Jinak teďka jdu teda ze Šťáhlav, vezu tam 33 palet letáků nebo nějakých časopisů. Dohromady to váží 17 tun a 100 kilo. Přesně 106 kilo. Takže návěs prázdný váží 7,2, takže dohromady váží návěs 24 tun a 300 kilo. Takže tam mám ještě nějakých 5 tun rezervu. A tahač, kolik váží tahač? To nevím, kolik váží tahač. Takže dohromady vážím nějakých, kolik jsem říkal, 24, 300, nějakých 30 tun zase, no. Řídí se to pěkně. Jediné, co mi štve, já jsem jel z Brna v úterý, z úterka na středu, ze středy na čtvrtek, nevím. A tady jsem prostě, mě tam chytnul jsem kamínek, ty krásno, prasklo čelní sklo, štve mi to. Bych se taky mohl blikat a svítit, tyhle, miluju takový. Jo, prostě já vím, že to je věc, kterou člověk neovlivní, ale prostě mi to štve, no, že mi prostě prasklo sklo, no. Takže se čeká, co s tím bude dál, jestli se to bude rozlejzat nebo nebude. Když nebude, jak se to nechá, ale vzhledem tomu, že se to rozšířuje trošku, bych řekl, trošku dost, tak asi to úplně na výměnu, no. Naštěstí mám takový dojem, že u těch velkých aut je to všechno pojištěný, jo, ty čelní skla, takže by to mělo být cajk, no. Ale stejně mi to štve, no. A taky za prosinec se mi stalo poprvé v životě. Za prosinec nemám ani jedno bílý kolečko. Všechnu svou pracovní činnost mám na kartě. A je to poprvé za 9 let, co se mi to stalo, tyhle. Ani jedno bílý kolečko, zaplať pámu, ty bláho. A co jsem slyšel, tak v lednu nebo v únoru bys měli zmizet všechny naše staré auta na kolečka. Takže měli být už jen kartový. Měli bychom vrátit, respektive odevzdat Mercedesy a dostaneme pravděpodobně Iveca adekvátní tonáže, no.
protože my máme vlastně 13-kový Mercedesy a měli bychom dostat, že jo, adekvátní velikost Iveku. Červená, ne, do prči si, vole, prostě. Takže buď to dostaneme 12-ký Iveka, nebo 14-ký Iveka, no. Nevím. Já si myslím, že spíš 14-ký. 12-ký by byl asi malý, bych typnul. Uvidím, necháme se překvapit. No jinak tenhle rok bych měl s kamionem jestli častějiš, jelikož jsem zatím teda jediný střídač. Jsem na červenou, ne? Jsem jediný střídač, takže bych měl jezdit víckrát. Jsou to jednoduchý počty, máme dva kolegy, co s tím jezdí. Oba mají dohromady 25 dní dovolený, což je dohromady 50 dní, takže bych měl jet teoreticky s tím 50krát. Dnešek se nepočítá, protože kolega měl ještě starou dovolenou z loňského roku. Jo, takže bych měl 50krát s kamionem, se těším. Já jsem si taky nahlásil už nějakou dovolenou. Podíváme si, kolik to papá do kopce při rozjezdu. My jsme tak nějak naložený, takže kolik tam píšou? 6 litrů, 16, 812, ty vole, tam bylo 812 litrů, ty vole. Ty krásu. Já jsem si měl poprvý, jako dneska ráno poprvý, tak tam bylo 912, já jsem si myslel, že jsem špatně jako viděl, ty vole. Ono ne. 912 litrů, to je dost, ne, co? To je kurňa dost. Jinak máme nezvyklý teplý počasí, kolik je? 6 stupňů. Včera bylo fakt pěkný počasí. A kdybych neměl něco na programu, tak bych normálně vrazil baterku do bandita a jel bych se projet normálně, aspoň na hodinku, na dvě. Tak, tady se máme do pravýho pruhu, jelikož nám to dovoluje tady předpis. Tak, trošku si nadjedeme, ať srovnáme návěs. Tak. Jo, fakt bylo včera prostě krásný počasí, prvního motorka, ty vole. No já tady mluvím o motorce, jaký je hnusný počasí, a on tady jezdí na motorce, ale. No, taky bych se šel projet, chybí mi to, chybí mi to. Doufám, že bude zima mírná. Že co nejdřív oteplí. Co to tam stojí, Iveco? To se tam chceš spát, ty o ty zatáčky. Dobře, no, si stejně pořádně nadjedu. Někdo mi tam psal, aby ukázal kabinu. Ale já si myslím, že ta kabina není co ukazovat, no, tady toho není moc co ukazování. Víceméně jsem to ukazoval, myslím, v prvním videu nějak, tak nějak. A i bych řekl, že to je docela dost podobný tomu Eurocargu, ne? Tak se teda hod pořádně nadjedem, jelikož se mi tam ten tady cpe. Cargospol. Ale policajti. Co to mají? To je ten Amarok. To je Volkswagen Amarok, co tu to? Asi jo, ne? Napište mi to. Já vím, že ze zadku toho asi moc nepoznáte, ale snad jste to viděli v tom vrcátku, ne? Co? Jinak dneska to je přes čas, to ráno, dopoledne. Já jsem práci teda od 6, teďka je teda 12:15, plus vykládka, to je minimálně hodina, takže minimálně do 2:30 tady budu ještě v práci jakoby, a od 2 hodin mám oficiálně ten chyb, jo, takže měl bych mít krásně nějakých 7,5 až 8 hodin přes čas, což je super, na to, že začátek měsíce, nemusel by teda pršet, to moc nemusím. Jeď, nebrzdí Iveco, jeď. Ježiš, ať nebrzdím, no. Teďka vůbec nešlapu na plynu, jede to samo, jo. Furt to jede samo. Pořád na to nešlapu, až teď na to trošku pošolícháme. Koukám, že to papá 70 litrů. Když na to vůbec nešlapu. Já vím, že jsem říkal tenkrát, že jezdím po dálnici, že vlastně, aby to moc nepapalo.
No a mě to po té dálnici nebaví. Tak prostě jedu trošku ohleduplnějiš přes město, no. Jinak bych chtěl všem popřát hezký nový rok. Dneska je ta 2. ledna, připomínám, nevím, kdy to video vydám. Chtěl bych strašně moc poděkovat všem fanouškům, co se na mě dívají. Zanedlouho vás bude 20 000. K dnešnímu dní mám myslím nějakých 19 400, což je krásný číslo, že vám všem moc děkuju. Teďka mi to nějak uklouzlo divně, asi předek. No já se budu snažit v letošním roce taky natáčet, no. Uvidíme. Mám v plánu natáčet nový videa. Úplně jiný styl takovej, to uvidíte. Doufám, že mi to vyjde. Všechno se dozvíte včas. No a track vlogy uvidíme, no. Když bude to zajímavý, budu natáčet, no. Možná jste si všimli oproti loňskému roku, že dělám méně videí z práce. Vlastně dřív jsem dělal videa obden. Teďka dělám videa tak nějak obtejden zhruba. Je to hlavně kvůli tomu, že prostě nemám co natáčet. No, prostě nechci natáčet kraviny, nechci prostě mluvit nesmysly, jako třeba teď, že jo. Rád ukazuju něco, co je nějaký aktuální dění. Třeba jak jsem tenkrát, no to bylo nedávno, jak jsem uvíznul v tom sněhu, v tom kopci. Mimochodem, údajně to byl fanoušek, tak ho zdravím. Byl to kousek od té horní Blatný. Tak to bylo takový zajímavý, no. Nevím, uvidíme, no. Já si chci ještě natáčet ty noční, aby ukázal, kam všude jedu. Že jo, Pardubice, Ústí, Budějovice jsem už natáčel. Možná Brno ještě natočím. Prahu, že jo, to je jasný, ty byla červená, je to jasný, jo. To byla čistá oranžová, jo. Já prostě jak člověk naložený, tak to bych nezastavil, jako, to je... Nebo zastavil bych, no, ale... Musel bych na to hodně vám snout. A to se mi nechce dělat. Za prvý pak, když se to rozjíždí, jako strašně papá, že jo. No, takhle... Takovouhle kravičku rozjíždět, no. No to radši risknu a pojedu na tu oranžovou, no. Kolik je? No, bude 00:30, no to je akorát. Hodinka, vykládka. Žádný stres. A jinak mi ten kamion strašně baví. Tak mi to baví teda. Pak jsem nečekal, že se k tomu kamionu dostanu tak rychle, hele. Vlastně on přišel loni v lednu a myslím, že už v červnu nebo v červenci jsem byl oficiální střídač, jo. Takže po půl roce, tyhle, fakt mi to těší, tyhle. Mám z toho radost. A práce mě furt baví. A bavit zatím bude. Jediný, co mi teďka štěš, mám hlad. Naštěstí mám s sebou svačinu. Neobvykle. Pak jsem si jim trošku počítal, že dneska nestihnu dojít domů. Mezi těma Štáhlovama a mezi tím Chebem. Tak jsem s sebou prostě dneska vzal svačinu. A jestli mi někdo napíše, že koule je zakázaná, tak ho uškrtím. Já to vím. Že koule zakázaná, no občas ji chytnu, no. Je to tam psa nějaký fanoušek, že to je jako mor. Prostě člověk na to není zvyklý, ale prostě jakmile tam je, tak ji prostě člověk chytne, jo. Taky se snažím vlastně volant držet tak prostě normálně, jo. Ale občas tu kouli prostě chytnu a... Jako při tom couvání je to fajn, jako jo. Jako ten táč jako bez koule zatáčí, jaký pěkně, až tam ta koule je, že jo, tak se s tím jako krásně kroutí, no. Uvidíme, no. Zatím mě kvůli tomu nikdo nebuzeroval, no. Až bude, tak ji sundám. Tady čtvrtá prasklinka, já nevím, jestli to vidíte, tady je prostě prasklinka na černém skle. No, kamínek, no. Předjelo mě auto na dálnici, že jo. To je ten furt, že to nevěděl. Blikat nemělo význam. Ten byste nezastavil, no. Já si tady musím dát vypnout omezovač rychlosti.
aby jsme se malinko rozjeli. Nebudeme to moc rozjíždět, stejně budeme brzdit. Dáme tam 70 a dáme nohu z plynu. Jo, doplachtíme do Křimic. No to asi všechno lidičky, já jsem vás chtěl jenom pozdravit v novém roce, přát vám hezký nový rok, poděkovat vám za přízeň, takže ještě jednou moc děkuju. Já se pokusím dál natáčet a jak říkám, uvidíme, co z toho vznikne z letošního roku. Tak se mějte krásně, užívejte života a u dalšího videa. Tak čau.